Neva Trade SRO je tradiční česká strojírenská firma, která byla založena v roce 1793. Společnost se zabývá výrobou strojů pro zpracování dřeva a pilařskou výrobou pro prodej komerčního řeziva. Firma disponuje vlastními výrobními a montážními prostory a zaměstnává zhruba 120 zaměstnanců. Pilařská výroba se zabývá zpracováním dřeva, zejména pro výrobu tuškárenských polotovarů, které jsou dodávány do řady tuškáren v Evropě. Strojírenský provoz je vybaven moderními CNC obráběcími stroji, kde jsou využívány nejnovější poznatky o třískovém obrábění. Za zmínku stojí výroba pilových nástrojů pro tenkořezné rámové a pásové pily. V oblasti inženýringu vytváříme komplexní výkresové dokumentace pomocí 3D CAD systému, což umožňuje rychlou vizualizaci technických řešení a urychluje komunikaci se zákazníky. Výsledkem je především čistá a robustní konstrukce strojů, garantující vysokou životnost a spolehlivost. Mezi naše produkty patří CNC ostřičky, CNC pásové pily, pilové pásy, pilové listy, formovač rádiusů a rámové pily. Pilové listy ovlivňují výsledek práce na jemnořezných rámových pilách. Proto jsou vyráběny z vysoce kvalitní švédské oceli a zuby navařovány stelitem. Geometrie břitu je volena individuálně pro účely použití. Naším nejvýznamnějším strojem světového věhlasu je tenkořezná rámová pila Orbit. Orbit umožňuje zvýšení kapacity výroby díky správnému způsobu tvorby třísky. Aby starý stroj dosáhl stejné produktivity jako Orbit, musel by spotřebovat více nástrojů a déle pracovat. Nejenže ušetříte zhruba 40% nákladů, ale se stejnou pracovní silou docílíte vyšší produktivity. Zvyšování kvality řezu, výkonu a lepší přesnost mechanicky či elektronicky definovaných pohybů vedoucích k optimalizaci řezních podmínek je pro nás prioritou. Nová progresivní technická řešení uplatněná v konstrukci strojů vedou k prodloužení servisních intervalů, zlevňují a zvyšují ekologii provozu. Moderní řešení uložení lineárních vedení, mazání a moderní způsoby řízení přispívají k bezpečnosti a spolehlivosti při provozu u našich zákazníků. Naše společnost vlastní 3 světové patenty, mnoho užitných vzorů a zlatou medaili z Poznaně. Neva Trade je spolehlivým a respektovaným dodavatelem. Stroje vyvážíme do celého světa. Po celém světě o jeden řez napřed. Neva.